dámy a pánové, pozor, padá liška, něco si přejte a vy jste si určitě přáli, abych přišel s dalším videem z Litvy. Tentokrát už ne z Vilniusu, tentokrát se přesuneme do města Trakai a momentálně jsme před budovou nádraží, tak doufám, že všechno stihnu, jsem tu snad dostatečně s předstihem, jdem se hnat nějaký lístek a frčíme. Jo, dojeli jsme až sem. Je to vlastně poslední stanice, vede se akorát jedna kolej, pak akorát chvíra přeskočí na druhou stranu a frčí zpátky. No a jsme tady, mělo by to být tam město, které je vlastně na poloostrově obklopený jako jezerama a takhle. Měl by to být nějaký krásný hrad s nějakou zajímavou historií, tak to tam všechno zjistit. Tak fajn, prokousáváme se asi směrem k tomu, který z historickému centru možná. Procházíme tady kolem prvního nějakého kostelíka a musím říct, že je to tu fakt hezký, že se mi líbí tady taková atmosféra toho, já fakt nemyslím to město nebo vesnice, možná něco mezi tím, ale tady to má právě takovou klidnou vesnickou atmosféru a vypadá to fakt dobře. Tak jsem zvědavý, jak na mě zapůsobí hrad na vodě. Tak jo, dorazili jsme až sem. Zatím to vypadá zajímavě. Vzhledem k tomu, že jsou 2 hodiny a já jsem naposled snídal, tak budu zase začnem tím, že když sem dorazíme, najdeme něco k jídlu a pak se budeme podívat tadyhle dovnitř. Wow, jsem fakt zvědavý, vypadá to pěkně. Wow, lidi tady, oni mají popisky, jsou tady německy, slovensky, rusky, polsky a taky česky, jdem si potom něco přečíst. Musel jsem to vzít trochu hopem, první 2 místnosti jsem pak trošku vlastně přeskočil, protože tam byla, nebyly zase tak velký a v první byla skupina nějakých Maďarů a v druhý nějakých Japonců a ani jedno nechcete poslouchat jak průvodce. Takže se možná pak vrátím ještě jednou, ale... Zatím jdeme dál a vypadá to tady na další český papír. Tak jsme se dozvěděli něco o penězích zde nalezených, respektive tady po okolí nalezených. A teďka se škrábem někam do schodu a vůbec nevím kam. Jinak máme štěstí, protože se tady zase něco přestavuje. To už by ani nebylo ono, kdyby se tu nic nestavilo. Takže dostáváme se do... Podumc, chvilka překvapení. Asi do kaple. Wow. Malá oprava. Není to kaple, je to reprezentační sál. Což ano, teď už to tak vypadá, mě spadly ty lavice tady, no. To je všechno. Tohle už jako, to už vypadá jinak, no. Můžeme si potom zase něco přečíst. Tak je super, že tenhle sál pořád jakože funguje. A například se teď třeba předávají maturitní vysvědčení, což mi přijde hustý. Já bych chtěl mít předaný maturitní vysvědčení na Hradě. No tak jako, co? Ale fakt super. Nic, jdem dál zkoumat, tady se mi mega líbí. Jestli jsem to správně pochopil, tak tenhle ten hrad vlastně
dřívějších dobách, třeba kolem 15. století, úplně tady prosperita, všechno sluníčkový. Jenomže potom si nějak všimli, že blízko stojí Vilnius a tohle přestalo ty lidi zajímat. Tak tady to začalo tak jako všechno krásně chátrat, až to vlastně na začátku 19. století, no přelom 18. a 19. století, tady lidi rozebrali ten hrad prakticky celý a postavili si z toho baráky vlastní, jak tomu tak bývalo. Ve finále vlastně na začátku 20. století vlastně ten hrad lidi dali zase dokupy a díky tomu vlastně tady něco stojí a nejsou tady jenom ruiny. Wow, to je fakt hustý. Za sebou vlastně celou prohlídku asi. Musím říct, že opravdu, co mě mega potěšilo, cedulky v češtině, nebo prostě ten popis v češtině, protože to se jen tak nevidí vlastně nikde. Mám pocit, že ať člověk jde do jakéhokoliv místa, někde prostě v zahraničí, tak na Čechy jsem vždycky jako kašle z tohohle hlediska. Jinak teď si jdem projít v okolí, možná vám už jsem rovnou hodím nějaký panorámata. Co mě pak trošku třeba zklamalo tady, byla expozice, která byla venku, respektive ne v tom, v té hlavní budově, protože tam už naopak byly jen vitríny a nebylo k ním vlastně vůbec nic. Ale zase na druhou stranu stejně ty informace pak člověk nečte nebo ani nic je nepamatuje, ale víte co, když je tam má, nadává, že je toho hodně, když je tam nemá, nadává, že je toho málo. To bychom asi pro teďka měli. Já si myslím, že už jsme se tu pokochali dost. Viděli jsme jak okolí hradu, viděli jsme vnitřek hradu, viděli jsme kusy města, myslím si, že to bylo fajn, že tenhle výlet byl v pohodě a myslím si, že i když tohle video bylo asi trošku kratší než to minulý, takže už můžeme klidně ukončit a... Vnímaně! Co pak? Dávaj, sudá! Co, ne? Za mnou, sudá! No a tohle bude z dnešního videa asi všechno. Já doufám, že se vám tenhle ten výlet do města Trakai líbil. Pokud ano, nezapomeňte tam dát like. Zároveň můžete nám napsat něco hezký dolů do komentářů. Nezapomeňte na odběr společně se zvonečkem pro multiplatformní průzení. No a sledujte i Facebook a Instagram. Odkazy máte dole v popisku. A já budu asi tady, no. Tak se mějte hezky. Čau.